Dostupnost zdravotní péče v Česku je palčivé téma a sehnat termín u lékaře nebo dokonce samotného lékaře může být oříšek. I proto vznikla klinika Atoda Medical. Atoda Medical je vlastně klinika prémiové ambulantní péče. V jedné lokalitě provozujeme 23 ambulancí, k tomu máme zákrokový sálek, kde se provádějí drobnější operativní zákroky a k tomu je potom dospávací místnost pro pacienty po těch zákrocích. Atoda Medical cílí na celé rodiny. Své lékaře tady najdou rodiče i jejich děti. Základem pro nás je praktický lékař pro dospělé a pediatr pro děti a tito potom směřují pacienty do dalších specializací. A těch na naší klinice najdete 28. Jen pro příklad je to alergologie, dermatologie, chirurgie. Hodně silní jsme v psychiatrii a psychologii, jak pro dospělí, tak pro děti. U těch dětí je to hodně zajímavý, protože je to velmi žádaný obor a nedostatkový obor nejen v Praze, ale i v České republice. A z těch takových jako méně známých oborů bych řekl například revmatologie, hematologie u nás je, nebo třeba sexuologie. Na klinice Atoda Medical aktuálně pracují 40 lékařů s bohatou praxí. Lékaři hovoří minimálně česky a anglicky, mnohokrát i dalšími jazyky. Častokrát pracovali třeba na pozicích primář, vedoucí lékař nebo mají praxi i ze zahraničí. Někteří z nich třeba publikují nebo se podílejí třeba na některých vědeckých výzkumech. Atoda Medical nabízí zdravotní péči v několika různých programech. Jaké jsou hlavní výhody? To hlavní je vlastně o přístupu. Pro nás ten pacient není jenom číslo, ale je to vlastně individualita, kolem který se všechno točí. To znamená, když to vezmu prakticky, tak velmi rychle se k nám dovoláte, domluvíte si termín, ten termín je velmi krátký. V momentě, kdy přijdete k nám na kliniku, tak personál se usmívá na vás, dostanete se do čekárny, která není přeplněná, je prázdná. Samozřejmostí je, že vám hned po příchodu nabídnou kávu nebo čaj, abyste se tady cítili jako doma. A prakticky než si tu kávu vypijete, tak už si pro vás přijde sestra, která vás odvede k lékaři. U lékaře se naopak spěchat nebude. U toho lékaře zase nepociťujete, že by se vám nevěnoval. V podstatě u nás čas na pacienta určuje lékař a je takovej, aby se vyřešilo všechno, co je potřeba v komunikaci s tím lékařem. A pro koho je péče na klinice Atoda Medical vlastně vhodná? My říkáme rodinná péče, takže ideálně je, když je u nás celá rodina, protože známe anamnézu celé té rodiny, víme, na co se zaměřit u dětí, na co se zaměřit u rodičů. Obecně se dá říct, že ta péče je pro klienty, kteří vědí, že zdraví je hodnota, že to není samozřejmost a že o to zdraví je potřeba pečovat. Právě třeba tou formou preventivních prohlídek a tak dále. Každý si může samozřejmě vybrat program, jaký mu vyhovuje, podle věku, zdravotního stavu nebo vlastních preferencí. Jsou 3 a liší se vlastně úrovní té péče. A základní se jmenuje Silver, stojí ročně 15 000 korun, což když to přepočítáme na měsíční vyjádření, tak je nějakých 1250. Ten, který naši klienti preferují, se jmenuje Gold. Je to takový střední program, stojí 23 000 ročně, což pořád je méně než 2 000 korun měsíčně. A pro ty naše nejnáročnější klienty máme program Platinum, který stojí 39 000 ročně. Všechny programy obsahují roční prohlídku praktickým lékařem nebo pediatrem, včetně laboratorních vyšetření, porovnání se stavem, který byl před rokem. Stejně tak roční prohlídku fyzioterapeutem, kde to není nějaká masáž, ale je to prohlídka jak stavby těla, stav kloubů, stav svalstva a tak dále, což je zase hodinová prohlídka. A potom se ty programy liší právě v té ceně. To znamená, v tom Silveru tam už za ty specializace si připlácíte nějakou částku. U toho programu Gold
Tam vlastně v ceně toho programu máte už i opakující se návštěvy u těch specialistů. A u toho programu Platinum tam prakticky, když to zjednoduším, neplatíte skoro za nic. Najdete nás v pražských Holešovicích a dopravní dostupnost je, stejně jako naše péče, výborná. Dostanete se k nám i metrem nebo tramvají. Pro ty, kteří preferují přijet k nám autem, tak vlastně v areálu, kde je naše klinika, tak je dostatek parkovacích míst a v podstatě zastavíte před dveřma do naší kliniky. A jak a proč klinika Atoda Medical vznikla? Právě proto, aby pomohla těm, kteří si svého zdraví sami váží. A vlastně zatím stál i osobní příběh. Kliniku založili 3 spolumajitelé, já jsem jedním z nich. V té době nám všem bylo kolem 50 let a uvědomovali jsme si, že nějakou zdravotní péči budeme potřebovat. Vedle toho jsme si uvědomovali, že určitě nechceme se někde doprošovat, aby nás někdo vyšetřil. Určitě nechceme se bavit s lékařem, který ostentativně dává najevo, že na nás nemá moc času. A už vůbec jsme nechtěli řešit přeplněnou čekárnu, kde bude nerudná sestra, která nám bude dávat instrukce před dalšími 50 lidmi. Takže z těchto principů byla založena klinika Atoda Medical. A jsem moc rád, že tohle, o čem jsem hovořil, sdílí stále víc našich klientů s námi.